No snídám je ráno, oni mi pěkně s mlíkem udělají takový žele, víš? Když je nechám, já se je napustím, pak se jdu dívat ještě na něco třeba. No, pojďte je rozjet to, nebo budeš zvaní oči, já si říkám, tyhle, to je rozhodnutí. Ahoj, Spartěři. Takže kluci jsou umělci, ty odborník a já jsem tady na tom pivu jediný. No ty máš bavit. Dávej. David minule štípal během podcastu na život, takže... Jo, mě to zajímalo, to je skvělý. Tak když David. Vidím Martina Hilskýho, tak potřebuji mluvit prostě. Takže vidím Vladimírka, tak mám pocit, vole, že prostě toho šprta musím nějaký. jsou nabupnaný tam ty česemíka, protože jak jsou v té marmeládě, tak nabupnaný. Ani žádný bok nedostal a la Rosa. To je taky výzva. Dobře. Mně se nesmí zakazovat, vole. Yeah. Ahoj, Spartěni. Podbrzděno.